Dámy a pánové, vítejte. Opět po týdnu je tu co? Jiná liga. Jdeme na playoff z evropských předkol. Známe všechny účastníky čtvrtých předkol evropských pohárů a české týmy stále drží 100% účast. To vše a mnohem víc tady dneska proberu já, Abdul, a se mnou opět Vojta. Čau Vojto. Čau, čau. Když se podíváš na ty účastníky playoff, co se ti tak jako vybaví jako na první dobrou, když se podíváš, kdo spolu bude hrát příští týden? Tak jako první gratulujeme Olomouci, ono bylo docela jasný, že poletějí do Kodaně. Tentokrát musí přejet ještě most, ale za 20 minut jsou ve městě. Takže nás čeká Olomouc Malmö. Malmö je teďkon v úplném rozkladu. Zápas měl by byla docela bída. Úplně odkaučovaný. Prohráli 3-1 a na to dostali 5-0 v Öresundském derby. A myslím si, že s tím, jak teda teďko Malmö hraje, můžou při velkém štěstí pomýšlet na postup. Tak z Malmö jim odešel klíčový hráč minulý léto, ta švédská desítka, ten blonďák, teď mi úplně vypadlo jméno. Ten, jak šel do Francie, do Štrasburku. Na nás. No, ale že by se to projevilo až rok po tom, co odešel, nebo děje se v tom klubu něco jiného? Jako oni mají skvělý hráče, o tom žádná. No. Ale já nevím, já si myslím, že tam prostě nějaký jako emoční výbuch. A co říct, no. Ono už ten zápas s tím Melby, to se pak pust přestřih. Prostě ho dostali góly. Oni si to prostě prokoučovali sami. Jo. A do toho ještě jako teďkon dostat 5-0 v Kodani, to tak jako nepomůže tvýmu sebevědomí. Tak ono do toho zápasu byť měl by, jak jsme řešili minule, teďka vede ligu, šli pořád jako favorit. Nebo ne? Malmö. No. Jak se to asi vezme tím, že jakou formu má měl být, tak co je to favorit? Jako samozřejmě Malmö je úspěšnější klub. Je silnější tým, jako kvalitnější kádr, větší hodnota hráčů, úspěchy. Prostě Malmö vyhrálo kolikrát z posledních 10 let švédskou ligu. 6krát. Tak Malmö je nejúspěšnější švédský klub, takže... Přesně tak, takže pořád... Tak. Jo, a ještě se hrál doma, což si myslím, že je velká výhoda. Takže příběh tohohle švédského trpaslíka budeme bedlivě sledovat a tím, že vyloupili Malmö a vezou si domů 3 body, se ta zápletka stává čím dál zajímavější a čím dál víc podobná Leicesteru. Zároveň teď čeká domácí zápas proti Djurgårdenu, kterému se tuhle sezónou taky nedaří. Jo, a to je pravidelný účastník evropských pohárů. Momentálně se nachází na 8. místě. Co se tam děje? Těžko říct. Uvidíme, jak se bude celá situace v zemi Zlatana vrbit dál. Nicméně můžeme se rovnou podívat regionálně blízko. Pro nás oba dokonce, protože ve 4. předkole Ligy mistrů si to rozdají Sturm Graz proti Bodo Glimt. Takže norský versus rakouský mistr. Pojď do toho. Pojď ven. Dělej. Já ti nakouřím, jestli posereš. Ale co k tomu říct? Já si myslím, že Sturm Graz postupuje tím, že mi ani nejde asi moc o norský koeficient, tak doufám, že se tak stane, jelikož Bodo je teda rival. Protože ta otázka, jako záleží mi na norském koeficientu, nebo ne? Tak máš rád norský fotbal? Žiju tady. Takže jo? Mně taky záleží na norském koeficientu, dokud jsou dost daleko od českého, samozřejmě. Jakmile se to bude přibližovat, tak to bude určitě jiná debata. Nicméně, když jsi tady zmínil koeficient, tak ten švédský tohle léto dostává poměrně na prdel. Je to pravda. Mají asi jenom 2 týmy zbylí. Aha, je to pravda. A ještě Solna teďkom vypadlo a AIK. Takže, no, takhle. Co k tomu říct? Ještě, že jsi tam ten švédský dres dal, tyjo. Vidíme, něco je špatně.
jdeme je To je zachránit. špatně. Jdeme Nicméně zpátky k dvojutkání Graz-Bodo. Jak Vojta naznačil, já jenom potvrdím, myslím si, že Sturm Graz ne nějak přesvědčivě, ale ligovou účast si zajistí, protože se teď vezou na vlně, která je velmi, velmi dominantní, i když o víkendu klopítli, o tom se ještě pobavíme, a dost překvapivě klopítli, můžu naznačit, ale i přesto ten tým je stabilní, ten tým je sehraný a přijde mi ta fanouškovská podpora pro ně hodně zásadní. Třeba i víc než pro Bodo, takže tohle by mohl být ten rozhodující faktor jinak poměrně vyrovnaného dvojutkání. Ještě něco k tomuhle dvojzápasu, nebo můžeme se přesunout na další? Já bych se přesunul k dalšímu, k těm podstatnějším. Tak jo. Budeme tady mít orientální souboj Karabach-Ferencvároš, potom minulý týden probíraný Pafos bude hrát v playoff proti Červené zvězdě Bělehrad. No, podívej se, hele, schválně. Pafos Červená zvězda. Kdo myslí, že postoupí? A No. musíš brát na vědomí, že za Červenou hvězdu už nehraje Guelor Kanga. Ale teď jsem viděl, by toho jako všichni vítali na zápase. No, to bylo rozlučka s ním spíš, Jo. než vítáčka, ale ne, myslím si, že tady ta kouzelná cesta Pafosu před koly asi skončí. Že Červená zvězda je tradiční účastník ligové i předtím skupinové fáze Ligy mistrů. Ten tým je hodně silný, jako kolem máš 8 států a žádný z nich nemá silnější tým, tak to prostě je. I když budeme porovnávat třeba i nedávno zmíněný Sturm Graz, ani Bodo Glimt nejsou pořád, bych řekl, tak silný jako Červená zvězda. Ten tým je neuvěřitelně dominantní, má za sebou podporu jedný z nejšílenějších fanouškovských skupin, jaká je, co v dobrém myšleno samozřejmě. A i ta mimofotbalová a politická podpora je tam prostě zásadní pro ten klub. Takže si myslím, že si v tomhletom předkole zajistí účast v ligové fázi. Máš k tomu něco? Asi ne, a přešel bych na další dvojzápas. Tak jo, tak tady máme Bodo Sturm, to jsme řešili. Kairat Almaty postoupil ve třetím předkole přes Slovan Bratislava, takže jak já jsem tady minule říkal, že je to utkání bez favorita, ty se smál jakože prdelky ze Slováků, tak padla kosa na kámen a Vladimír Weiss, starší, nedokázal překoučovat tým, který sám vedl v minulosti, a Kairat Almaty senzačně postupuje do playoff Ligy mistrů, kde se nicméně utká s pro ně, troufnu si říct, nepřekonatelnou překážkou, a to jsou skočtí Celtic Glasgow. Když pomineme tu neuvěřitelnou dálku, kterou jeden či druhý tým budou muset absolvovat, protože Almaty je v Kazachstánu, ale viděl jsi někdy Almaty na mapě, že jo? Viděl jsem Almaty na mapě. To je východní Kazachstán na hranicích s Čínou. Mhm. A blíž než do Glasgow to mají z Almaty třeba i do Tokia. Takže představa, že tenhle tým hraje evropský poháry, je z mnoha ohledů fascinující. Ano, samozřejmě je to důsledek vstupu Kazašské fotbalové asociace do UEFI, nikoli do AFC. Měly by na to být nějaký limity, nebo prostě Kazachstán je velká země, tak tam budou hrát všechny kazašský týmy v Evropě. I když teďka poletěj 11 hodin třeba. Já nevím, mně se nelíbí tohle jako myšlení a uvažování, protože se nám teď stalo, že evropský poháry hraje tým z Madeiry. Když se podíváš na francouzský zámořský území, tak jsou po celém světě. A co se stane při nějakém jako štěstí, že tým ze francouzského území, který sousedí s Brazílií, bude hrát Evropu a budou tam takhle jako výjezdy, nebo tým z Rouenu. Podívej se, tyhle ty týmy těch francouzských zámořských oblastí většinou nepřejdou přes druhý kolo Coupe de France.
Takže ta šance, že nějaký tým z Martiniku, co byl z Antil, se dostane do evropských pohárů je hodně vzdálená realitě. Ale tohle je něco, co se reálně stát může a jak vidíme, zrovna teď se to děje. Takže jako je tady jiný řešení, než vykopnout Kazachstán z UEFA? Nebo jak tohle chceš regulovat, že nemůžou spolu hrát týmy ve vzdálenosti přesahující 4000 kilometrů, což je, já nevím, Praha Tel Aviv? Jako za mě Kazachstán není Evropa, takže si nemyslím, že by měl být účastník evropských pohárů a UEFA. Ano, má geograficky nějaký území v Evropě, to je pravda. Ale to třeba jako i Rusko, jo? A co se stane, kdyby Rusové hráli evropský poháry? A kdyby třeba jako Vladivostok byl jako v Evropě? Co pak? No, to se stát může. Ale zase, jako když se podíváš na tu ruskou fotbalovou mapu, tak tam ty týmy, jako většina z nich je ještě před Uralem. Takže Jo, tak, ale stát se to může. 6 jich je v Moskvě, mám pocit, jako CSKA, Spartak a tak dále. Od toho pojďme pryč, nechci tady ruským klubům dávat víc prostoru, než kolik jsme jim dali doteď. Nicméně, jo, jediné, co mě napadá, je prostě nějaká takováhle regulace. No. Jakoby můžeš namítat, že ani Izrael není Evropa a hraje evropský poháry. No. Tam ty důvody jsou trošku jiný, on by s nima v té asijské federaci moc nikdo nehrál a když tam půlku účastníků tvoří arabský země. Ne, jediný, jak bych to udělal, je prostě omezit to na tu vzdálenost, prostě při losování, že prostě jak spolu na sebe nemůžou při losu nasadit týmy ze stejné země, tak by na sebe nemohli narazit týmy, kam ty vole poletíš 11 hodin. To prostě jako nedává to smysl ani pro jednu, ani pro druhou stranu. Tam bude časový posun, tam bude i celé to cestování ti prostě totálně naruší jakoukoliv mentální stránku obou dvou týmů. Takže ten zápas je najednou úplně znevýhodněný. Jak lidně se může stát, že Celtic v tom Kazachstánu prohraje, jako tam prohráli Slováci. Takže nevím, taky se mi to úplně nelíbí. A fakt bych tohle nějak, když řeknu reguloval, tak to zní moc To zní v pohodě. Jako limitoval bych tu vzdálenost. Prostě. Jak daleko od sebe můžou dva týmy být, aby se mohli utkat v evropských pohárech. Ale pak je ten případ těch Almat, jako co s nima? Protože když se kvalifikují do Evropy, nikdo by s nima nemohl hrát. Tak mohli by jako s nima hrát, já nevím, Gruzíci. týmy Ukrajinci, Gruzínci, Arménci, Azerbajdžánci, Izraelci. Prostě, nebo rozdělit UEFA na východní a západní ligu, jako to je v basketbale, nebo já nevím. Dobře, ale teď si vem, kolik protestů by bylo, kdyby prostě tým z Kazachstánu hrál jenom prostě s Gruzícema, hrál jenom s ukrajinskýma týmama, hrál jenom s týmama z Azerbajdžánu, kde to by mělo o dost lehčí. A už vidím, jak tým, já nevím, i z Česka, třeba Plzeň, by prostě podávala protesty o tom, teď oni hrajou jenom prostě proti lehkým soupeřům. To prostě neprojde, to by v životě neprošlo. No, ale tak když se zase podíváš, s kým se kazašský týmy utkávaly doteď, tak jsou to přesně ty týmy, o kterých my se bavíme, že se teď hrajou se Celticem, je poprvý a proto řešíme, jestli je to vůbec normální, aby prostě jel na zápas takhle dlouho. Ale to už se trošku točíme v kruhu. Můžeme asi přejít k dalším dvou zápasům. Tak Kodaň bude hrát teda s Bazilejí a poražený z dvojzápasu s Kodaní Malmö s Českou Olomoucí, to jsme si říkali. O čem jsme tady i minule mluvili, jsou dva dvojzápasy. První z nich Feyenoord, Rotterdam, Fenerbahce, Istanbul. Takže pokud jste doteď váhali, za kým z nás dvou si chodit pro tipy na sázení nebo na fotbalové výsledky, tak choďte za Vojtou. Protože z nás dvou to byl právě on, kdo trefil, že v tomhle dvojutkání postoupí Fenerbahce. Tak si to odstartuju. Děkuju za poklonu, nicméně bych asi za sebou nechodil na nějaké sázkové poradenství. Ale jo, jsem rád, že jsem měl pravdu. Kdo není? Kdo není?
Přesně. Uvidíme, jak se to vyvroví dál. Tak hele, ten Feyenoord je pro mě, já to furt doteď nechápu, jako asi jsem mohl předpokládat, že tým vedený Robinem van Persiem asi nebude úplně složený ze psů obranářů, ale dostat Bůra v Istanbulu si jako Feyenoord prostě nemůžeš dovolit. To je, to je špatný a myslím si, že to bude hodně výrazný moment v celé sezóně Feyenoordu, nebo rozhodně na podzim, protože to není jenom, že prohraješ, že se ti nepojede zál, ale oni byli regulérně přejetý a Jose Mourinho, co k tomu říct, no, jako to je legenda prostě, to je trenér trenérů. Já ho osobně třeba i řadím vejš než Pepa Guardiolu, upřímně, protože oba dva bez diskuze vele úspěšní trenéři, ale pro mě je zásadní ten rozdíl, s jakýma týmama oni byli úspěšní. Jako, když se podíváš na kariéru Guardioli, tak to je Prime Barcelona, Prime Bayern a Prime City. Nevyhrál ligu mistrů sportem, jako Jose Mourinho. Nevyhrál ji s Interem Milán. Myslím si, že kdyby ta jeho anabáze v Realu Madrid byla o trošku úspěšnější, tak mohl být fakt hodnocený i jako jeden z nejlepších trenérů všech dob. Tak úspěšnější on byl ten, kdo se postaral a nastal jako dominanci Real Madrid ve Španělsku. To jo, To, ale když jako on postavil tu půdu pro Ancelottiho se Zdenadem, to říkáš správně, ale jako já si pamatuju, když jsme za Mourinho prostě prohráli El Clásico 6-2 nebo 5-0, to byl zápas, já jsem nechtěl jít do školy druhý den, to bylo hrozný. A určitě, kdyby s nima vyhrál ligu mistrů, o tom já mluvím. To by byl ten kruciální úspěch, který by ho vynes do těch výšin, že by byl na úrovni Ancelottiho v tom vnímání. já jsem se o tom právě teď bavil se svým manažerem, který velký fanoušek Barcelony, velký fanoušek Messiho, samozřejmě tím pádem Guardioli. A můj pohled je asi takový, že Guardiola neuvěřitelný trenér, který zmrvil fotbal. Ne, který vlastně měl největší impact na fotbal jako takovej, ale pro mě Mourinho těmahle úspěchama, co se týče Porta, co se týče Interu, co se týče evropského poháru třeba s Manchester United, tak je prostě pro mě víc, protože kdyby dal Mourinha a Guardiolu tamhle někam do Evertonu nebo něco takového, kdo si myslí, že bude mít větší úspěch? On to je, já myslím, že to hodně vychází z takový Guardiolový vlastnosti, že on neumí moc pracovat s hráčema, co nejsou world class. Prostě jako pro Guardiolu fakt musíš být ten Messi, Lewandowski, De Bruyne, Haaland, ten crème de la crème, ale prostě on nebude umět pracovat jako Mourinho s Mariem Balotelem. Ale Jako tam jde, Mourinho taky neuměl, jako s Mariem Balotelem nikdo neuměl pracovat, to si jako řekněme, ale z těch dvou by měl Mourinho daleko větší šanci, protože on zvládá, on daleko líp přijímá chyby, nebo že člověk není dokonalý. A z té nedokonalosti on potom dokáže těžit a dokáže ji proměnit v tu sílu. To je třeba, v tom měl na mě třeba hrozný vliv na Cristiana Ronalda, že on ho posunul k té bezchybnosti, k té preciznosti právě tím, že by ho nesjel na dvě doby, jako by to udělal Guardiola. Že mu si s ním set a že mu vysvětlil. A když jsem viděl ten rozhovor Mourinha s Dele Allim v kancelářích Tottenhamu, jak on mu říkal, že jestli ty teďka nezabereš, tak tvoje kariéra může jít pěkně rychle do prdele. A když teď vidíme, jak Dele Alli v 29 ukončuje kariéru, tak vidíme, že měl pravdu. Jako Mourinho je pro mě daleko lepší psycholog, že to není u něj jenom o té strategii. A ne, fakt ho cením daleko výš. I tou výstředností, mě to prostě baví. ale hlavně ty styly fotbalu, který se prostě jako víceméně lišej. Když se vezmeš, že jo, jak hrál v Interu a jak hrál v Real Madrid. Jo. V Real Madrid prostě mladý Ronaldo, mladý Higuaín, mladý Benzema a ty protiútoky, co byly. A když to třeba jako srovnáš pak jako s Interem, kde jako defenziva Interu
Jo, on se vždycky najde v tom týmu něco, od čeho se může odpíchnout a tomu jako přizpůsobí ten herní styl. A to třeba Guardiola mi přijde, že nemá. Jo. Rozumím. No tak, hele, on Guardiola taky hrál jiný fotbal v Barceloně, Bayernu a v City. Prostě, ale spíš tou taktikou. Ty povahy byly hodně stejný. Hlavně mezi Barcelonou a City. Ten Bayern byl trošku specifický v tom, že ta liga je prostě úplně jiná než ty dvě. A hrál to na vysokého útočníka. No. Ale to je zase něco, co se naučil v Bayernu a teď to může aplikovat City s Haalandem. Že prostě nemusí mít jenom toho Messiho, Aguilera, Davida Viu, tyhle ty prcky technický, ale že to může udělat i s tím Habánem obrovským. Takže tak, no. Nicméně, postupivší Fenerbahce s lodivodem Mourinhem se v playoff Ligy mistrů utká s dalším vítězem dvojice, o které jsme tu minule mluvili, a to je Benfica Lisabon. Já jsem říkal, že to nebude tak nejednoznačný, jak si třeba lidi můžou myslet, a opravdu Benfica 2x2-0 a postupuje. Ale že bude hrát jako Ligu mistrů někdo z dvojutkání Ferencvároš Karabach a bude hrát Ligu mistrů někdo z dvojutkání Benfica Fenerbahce, které ještě přešlo přes Feyenoord. Jako to čtvrtý předkolo letos hodně pomíchalo silný se k silným a slabý k slabým, což nevím, protože... Je to hrozně o štěstí. Jo, záleží na štěstí. A co je takový, co se mi nelíbí, mně se hrozně líbil postup třetího týmu do Evropské ligy. Z Ligy mistrů. A to teď odpadlo. Jo. Protože třeba Sevilla, jak se vždycky dostali do Evropské ligy a pak ji vyhráli. A pak do Ligy mistrů a pak tam spadli do Evropské ligy. Jo. No. Jo. To byl biznis. Jo, to byl biznes, přesně. Ale že tam ten záchytný bod je pro tebe vlastně pryč. A teď, co je lepší? Co je lepší? Vypadnout ve čtvrtém předkole Ligy mistrů a možnost vyhrát Evropskou ligu, když se Nice, když se Benfica, a nebo postoupit do Ligy mistrů a vypadnout. Hele, já si třeba myslím, že je to lepší, jak je to teďka. Že to propadávání zmizelo, protože já takhle. Vem si, že jsi tým hraje Evropské ligy. Třeba začínal ve třetím předkole, udělal si třetí předkolo, vyhrál si playoff, dostal se do skupiny, postoupil si ze skupiny, úspěch, no a najednou tě sekne někdo, kdo byl třetí opatrovejš a jakoby spadnul. A najednou ten úspěch jednoho je na stejný úrovni jako fiasko druhýho. A to je to, co mě na tom prostě sralo, že najednou ty v podstatě jakoby znehodnotíš tu svoji cestu tím, že tě teďka fikne někdo, kdo propadl z Ligy mistrů. A kdyby byla, já nevím, hypotetická skupina Juventus, Chelsea, Atletico a někdo čtvrtý k ním Bazilej. No a z tohohle už čtyřka Bazilej, to je jasný, a z těchto tří ti někdo spadne a ani jeden z nich nemá v Evropské lize co dělat. A pak se ti tam dostane a najednou hraje s týmem, který začínal ve třetím předkole, tak jak to asi dopadne? Jako v tomhle mně to přišlo takový i trošku krutý a jsem právě rád, že teďka, když jsi dost dobrý na to dostat se do Ligy mistrů, ale nejseš dost dobrý na to, aby se dostal do jara, tak prostě nebudeš odměněný tím, tak si zahraj Evropskou ligu, nebo opatroníš, tak si zahraj konferenční ligu. Jako přijde mi, že si na jednu stranu jakoby odměňoval neúspěch a zároveň si tím srážel ty, který si ten úspěch vydobili v té tvojí lize. Ale v tom bylo to kouzlo za mě. V tom bylo celý kouzlo evropských pohárů. Tahle ta možnost, góly na venkovní půdě. To mi přišlo ta kouzlo. Mně to v tom přišlo právě ta nespravedlnost, no, fotbalová. Ale to je asi na nějakou delší debatu. Takže myslím, že tam je ještě jedno předkolo. Plzeň v lize mistrů nestačila dohnat výsledek z prvního zápasu 3-0 a po srdnatém boji a zase bambilion tutovek vyhrává, ale jaká to je výhra? Je to výhra nedostačující,
Byť výsledek 2-1 proti Rangers je fantastický úspěch a opět jsou to body do koeficientu, tak no nad to už nestačilo. Tak my jsme se o tom bavili minulý týden, že Plzeň má na to vyhrát, ale že na ten postup to není. A ty body do toho koeficientu jsou hodně důležitý. A zároveň už jakoby měli jistotu evropských pohárů, ať je to Evropská liga nebo konferenční liga. Takže pro koeficient dobře a uvidíme, co přinese budoucnost. Pro koeficient možná dobře, ale v Plzni se něco děje. Už od toho dvojzápasu Servet dobrý, pak ti odejde Schulz, jedeš na Rangers, už bez něj, dostaneš na prdel, odložíš si no toho dvojutkání, ten zápas v lize byl ještě odložený ještě předtím Rangers, vlastně, že nejeli do Boleslavy. Takže a najednou mezi Rangers pouze remizovali doma se Slováckem 1-1. Penaltou v poslední minutě, kterou tentokrát Slovácko proměnilo. To, co jsme tady minule už trošku naznačili a k čemu jsme se pak nějak nedostali, byl o Plzeň bez Šulce a bez Kalvacha, který odešel ještě přes touhle sezónou, je oslabená tak, že to pro ně reálně může znamenat i vypadnutí z top 6. Pokud rychle neposílej. A nebo pokud trenér Koubek dá trošku víc důvěry Slončíkovi nebo Panošovi. Že to jsou oba neuvěřitelně šikovní hráči a můžou tu pozici Šulce zacelit, pokud za ně bude bránit někdo jiný, ale tak to je taktika. Máš tyhle ty šikovný hráče, který by ti s tímhle mohli pomoct, ale ty hrát nebudeš, protože oni nemakají dozadu. A to je přesně to myšlení, které mě občas jako totálně jako vypouští páru z uší, když to slyším, že nikdo nemaká dozadu. A i Šik s tím měl problémy na Strahově. Každopádně já o ní strach nemám, ale fanoušci Plzně by možná měli. Pořád asi zapomínáme na to, že domácí soutěže se odehrály jenom 4 zápasy a takový paník Ostrava, který ano, odehráli 3 zápasy, se nachází na předposledním místě. Podle mě je pořád brzo na to mluvit o čemkoliv. Jo, je tu nástavba, já si myslím, že se to sedne a že se to dožene. No, k Baníku se taky ještě vyjádříme, tam taky nejsou úplně věci asi takový, jako by si představovali. Aby jsme se dostali zpátky k tomuhle dvojutkání a dodělali část týkající se Ligy mistrů, tak postupivší Glasgow Rangers se utkají s vítězem posledního dvojutkání, kterého já jsem tipnul. Takže Vojto, roste ti tu konkurent. Klub Brugge, který postoupil přes Rasenballsport Salzburg a zahraje si o účast v ligové fázi proti Skotům. A já budu Brugge favorizovat opět. Protože mně se ten tým hrozně líbí. Jakoby útočný kombinační fotbal Red Bull si neškrt, i když Red Bull má svých starostí, dost, jak jsme zmínili, byť teďka vyhrál poměrně přesvědčivě v lize, ale nějak to furt nestačí. Zajistili si ligovou fázi Evropské ligy a v tým můžou dojít klidně i do čtvrtfinále, když si to sedne. Já se mluvám, že ti do toho skáču, ale Salzburg, jak je to se Salzburgem v evropských pohárech? Protože já jsem myslel, že oni hrajou jako FC Salzburg a mají změněný logo. Ale mě to teď jako drklo v hlavě a říkám si... Myslím, že FC Salzburg v tomhle. Protože já jsem hrál... No jenom Salzburg je tady napsaný. No. Jo, já jsem hrál BIE Pro, že jo, na FIFA. A tam si to měl, že v lize mistru ty podle mě hrál jako FC Salzburg a ne jako Red Bull Salzburg. Něčem mi to přijde trošku pokrytecký, jo? Protože nemůžeš hrát jako Red Bull, protože ta značka propaguje nezdraví produkty, no ale pak ti během zápasu Ligy mistrů 6krát hraje reklama na Lays. Já si nemyslím, že tam je problém s tímhletím. Já si myslím, že tam je spíš problém s tou značkou jako Red Bull. Ale pak máš týmy jako Leverkusen, který taky hrál jako Bayer Leverkusen. No, jo. Ale tak to je, protože tak se ten tým jmenuje.
No, ale Red Bull Salzburg se taky jmenuje, že jo? Red Bull Salzburg. No, ale tak proč to nejde? To je otázka. Protože já No, jsem myslel, že ten problém je s tím názvem Red Bull. ne. Já jsem myslel, že to je právě s tím, jak, jako když kolem roku 2007 zakázali reklamy na cigára ve formulích. Že prostě Jo. je to produkt, který není zdraví prospěšný, tak, tak bude jakákoliv jeho propagace zakázána. No dobře, A ale pak máš Heineken, který sponzoruje Ligu mistrů. A další, jako no, je pivo zdravý, no, to je další ale, věc, Heineken. ale je pravda, že když třeba Schalke hrál evropský poháry, nebo když Doněck hrál na Schalke, nebo v Gelsenkirchenu, evropský poháry, tak se stadion jmenoval Arena auf Schalke a ne Veltins Arena. Ale ten se jaký pivo. Jo. No, takže je A to konkurenční boj? já nevím. A vlastně i na Euro, když se hrál v Gelsenkirchenu, tak viděl jsi, jak vypadá Veltins Arena. Mhm. Jo, Jo, jo. tak tam jsou, že jo, ty nápisy obrovský na tom stadionu Veltins Arena. A to Veltins bylo schozený. Bylo tam jenom Arena. Wow. To si pak najdi fotku. Takže otázka je, jako v čem je ten problém. Ale já jsem právě měl za to, že je problém s tou značkou Red Bull a s tím logem. A kvůli tomu hrajou v Evropě se změněným logem a změněným názvem, jako FC Salzburg. Jenomže pak je tady teda Bayer Leverkusen, který hrajou podle mě jako Bayer Leverkusen, takže A není otázka, to kde je. počkej, mě teďka napadlo, není to kvůli té vlastnické struktuře? Jakože když Lipsko a Salzburg hrajou Ligu mistrů, nemůžou být dva Red Bull týmy? Nebo, Ale pořád je to Rasenballsport Lipsko ale jako Rasenballsport vystupují jenom v Bundeslize. a v Lize mistrů vystupují jako Red Bull Lipsko. Jako RB Lipsko, myslím. Protože oni nemají Red Bull, že jo? Ale Nevím. to je, No. to je, Každopádně, pokud nás poslouchá někdo, kdo je zběhlý v této tématice, budeme velice rádi za jakékoliv dovysvětlení, ať se tady na tom nezatrhneme na hodinu. Tím jsme si asi probrali všechny předkola Ligy mistrů, tak jenom rychle si tady můžeme nějak natypovat, kdo si myslíme, že postoupí. Tak, Ferencvároš Karabach, Maďaři, ano. Červená zvězda Pafos, Pafos, zázrakem. Já jdu do Zvezdy. Jako, Já jsem to chtěl mít jiný. budu Kypřanům samozřejmě fandit i s novou posilou Davidem Luizem, ale nemyslím si. Tady Já, na kámen. já to chtěl mít jiný než ty. Rozumím. Tak Tak, jdeme Bodø dál. Graz, Graz. to už jsme si řekli, oba vidíme Graz. A Celtic Kairat Almaty, Irové. Samozřejmě Skoti, ale oni mají nakonec, že jo, z Irsku. ano, irští Skoti a no samozřejmě taky typuju. Bazilej Kodaň. Kodaň. Já jdu proti tobě teďka. Já vidím, že postoupí Švajčiári i s návrativším Čeranem Šakirim. Myslím si, že je to hodně nenápadně vypadající, ale za to velmi silný tým. Vítěz švýcarské ligy, který dokázal ukončit nadvládu Young Boys Bern, která teďka nějakou dobu trvala. Takže já jdu do Švýcarů. A Fenerbahce Benfica. Benfica. Tady se zase shodneme. Takže opouštíš Mourinha a Rangers Klub Brugge. Tak, já už jsem si to tipnul. Co máš ty? Já půjdu s Brugama taky. Taky s Brugama. Tak, super. Tak, to byla Liga mistrů. Myslím, že se můžeme pomaloučku přesunout do Evropské ligy. V Evropské lize nás čekají následující dvojutkání. První z nich, který stojí za zmínku, je vypadnuvší proti FC Pafos Dynamo Kyjev, které se utká proti izraelskému Maccabi Tel Aviv. Tam si myslím, že to bude
poměrně jednoznačná záležitost, že Kyjev si to uhraje a postoupí. Slovan Bratislava si to rozdá s Young Boys Bern a pro Belasi to vyzerá na konferenčnou ligu. No, co myslíš ty, Vojto? Uhrajou si to Slováci? Já si myslím, že ne. Taky ne. Samozřejmě, každý zápas je jiný, ale když nepostoupíš přes Kairat Almaty, očekávat postup přes Young Boys Bern mi přijde trošku úsměvné. Tak. Zápas, o kterém jsme tady mluvili malinko již na začátku. Malmö FF si to rozdá s českou Sigmou Olomouc. Pojďme se zaměřit na tento dvojzápas. Pro Sigmu to bude první zápas v této sezóně evropských pohárů, čímž mají jistotu minimálně konferenční ligy. A tam si myslím, že i jejich cesta povede, protože Malmö je od nich hodně odskočený, i když Olomouc se pod trenérem Janotkou jeví jako velmi zajímavý tým, který rozhodně nejezdí na hřiště soupeřů jen bránit. Sparta s nimi měla minulý sezóně něco dělat. Byli to právě oni, kdo ji připravili o tuhletu pozici, o tuhletu startovací pozici v evropských pohárech. Ale myslím si, že pořád to není dost na to, aby přešli přes Malmö. Takhle, šance je vždycky, ale je větší, než kdy byla. Jo, protože teď dostali 5-0, prohráli doma s tím Mjällby a Olomouc může překvapit, může jenom překvapit a pro mě by nebylo překvapení, kdyby postoupili. Jo. Samozřejmě máme větší favorit, evropské zkušenosti, stadion, všechno, ale ta Olomouc může jenom překvapit a to je výhoda. By nepřekvapil v případě, že by v týmu zůstal Zorván a Kliment neměl zlomenou nohu. Ale jakákoliv ofenzivní snaha s těma dvouma z toho týmu de facto zmizela. A pokud tohle nenahraděj, a nemyslím si, že Mohamed Tyžány propůjčený ze Slávie bude to řešení, tak to pro ně nevypadá dobře. Byť, jak jsme si tu říkali už předtím, tak Malmö je v nějakém útlumu a to z toho dělá mnohem otevřenější zápas, než se může na první pohled zdát. Nicméně, asi bych přešel k dalšímu zápasu a ten je za mě nejzajímavější. Víš, který mám na mysli? Je to Genk proti Lechu Poznaň? Ne, je to Braga a podívej se, s kým hrajou. Oni to zvládli. Wow. Tak posílám potlesk na Gibraltar, protože Lincoln Red Imps dokázali postoupit přes arménský klub Noa FC a rozdají si to s portugalskou Bragou. Ale ty to nemůžou zvládnout. Jo, to si myslím, že jako kdyby poslali jako U21, tak ta U21 to prostě ukope. Ale myslím si, že hlavně pro hráče Lincolnu tohle je splněný sen, jim můžeme říct. A hlavně je to 4. předkolo Evropské ligy. A víš, co to znamená? To znamená, že jdou do ligy konferenční. Takže Sparta na Gibraltaru? Ne, ježiš. Jako, co, tak tam zase poletějí, dají tam 4-0 a pojedou, já nevím, no. Není to úplně zápas, který by mě nějak lákal. Můžeme se tady podívat na další dva dvojzápasy, které jsme si tady rozebrali už minule. Haken vzdoroval, ale nakonec to nestačilo a Brandbergen postupuje do playoff, kde se utká s kyperským týmem AEK Larnaka, který přešel přes polskou legii. Kdybych tyhle dva dvojzápasy viděl předtím, než se odehrajou, tak řeknu, že přesně postoupí ty dvopační týmy. Že bude hrát Legie s Hakenem. Ale obrovský respekt do Larnaky, obzvlášť za ten první zápas, ve kterém zvítězili 4-1 a ukázali Baníku, jak se hraje proti Varšavě. A půjdu s Kypřanama. A Larnaka si zahraje Evropskou ligu. A taky to bude banka na cestování. Ale pořád, Kypr je jako dobrá destinace, kam se dá doletět.
Jo, lítať tam hlavně Vizer, což je ještě jako dostupný. Ale prostě do Almat. My jsme s mamkou si říkali, že bychom letěli do Kazachstánu pár let zpátky. Hmm, A to je prostě letíš do Astany a z Astany pak do Almaty na koni. letadlem. Aha, A nebo můžeš letět, že jo, Turkish Airlines a takhle, ale to je strašně drahý. no jasný, jo. A thank proto je aspoň... To je dobrá výjezdová destinace. Dámy a pánové, toto bylo Vojtovo cestovatelské okýnko a nyní můžeme zpátky k fotbalu. Rakouský Wolfsberger bohužel nakonec v odvětě nestačil na řecký PAOK Soluň a zahraje si tedy playoff konferenční ligy. A PAOK se utká s chorvatskou Rijekou, která nakonec postoupila přes Shelbourne, což je ostrovní tým, si troufnu odhadnout, nicméně nevím odkud. Uvidíme, jestli za PAOK už nastoupí Christos Zafeiris. Tak, dáme si rychlou typovačku. Můžeme na rychlou typovačku. Tak jo, Maccabi Tel Aviv, Dynamo Kiev, Kiev. Schendia, Ludogorec. Můžu vynechat? Můžeš, já jdu s Bulharama, Ludogorec do toho. Já vůbec nevím. Vůbec. I s českou účastí s Filipem Kaločem. Tak, Slovan Young Boys, to už jsme si tak nějak řekli. Dvojka? Ano, ano. Oblíbený tým P. Diddyho postoupí do Evropské ligy. A... tak, to srandiček. Malmö proti Olomouci. To už jsme tady naťukli a... Jak to teda vidíš nakonec? Malmö, jde dál. To, půjdeš do Olomíku? Tam ještě o tom. Ale nechme to u Švédu. OK. Srábe. Aberdeen FCSB. To je zajímavý zápas, protože tam se může stát cokoliv. Může. Třeba, že ti majitel vlítne do kabiny a vyrazí trenéra o poločase. To musí zvládnout, to mi neříkej. Já si taky říkám, ale tam nikdy nevíš. Tak si dej Aberdeen, no. Tak se dáme Aberdeen. Dej si Aberdeen, já zůstanu s FCSB. Lincoln Braga. Lincoln. Nedělej si z toho prdel. Jo, myslím si, že tady je to asi už jako daný předem. Nemají to daleko a těm hráčům podle mě neuvěřitelný zážitek hrát v Praze. Uvidíme, co čeká konferenční liga v nejhorším. Zrinský Mostar proti Utrechtu, který postoupil přes Servet. Utrecht, to je... Ano, bývalý klub Vaška Černýho, Utrecht. Brandbergen a EK Larnaka. Poloviční derby. No, skoro jo. Rozhodně zápas, na který upínáme naši pozornost. Já jdu s Kypřanama. Já jdu s Norama. No, samozřejmě. Tak já bych přešel od Evropské ligy ke konferenční lize. Jdeme na to. A začal bych Ostravou, která postoupila před Austrii Vídeň. Austria na Baník skoro stačila, ale nebylo to dost. Myslím si, že se potkali dva týmy, oba v trošku jiný krizi. U Baníku to bude krize jako personální a v Austrii tam se to prostě sede tak nějak celý. Nicméně jsem čekal, že to Austrie doma zvládne, upřímně. Remíza 1-1 je samozřejmě z pohledu skóre nedostačující, ale i z pohledu Austrie do zbytku ligy. A pátý místo, který jsem jim před začátkem sezóny předpovídal, se teď možná může jevit až trochu optimisticky. Takhle vážný si myslím, že to bude. Samozřejmě gratulujeme Baníku. Jen tak dál. Tak Baník narazí ve čtvrtém předkole na slovinské Celje, které, jak jsem zaznamenal, mají fanoušci Baníku občas trošku tendenci podceňovat. Rozhodně bych to nedělal, může to být daleko těžší soupeř než Austrie. A bude je čekat ještě obrovská fuška. Já si myslím, že tady zvlášť té konferenční lize nemůžeš nikoho
Nemůžeš absolutně nikoho podceňovat. A Rapid, druhý vídeňský klub, to nakonec zvládnul a bavili jsme se o tom. Bavili jsme se o zápase ve Skotsku, jak to může být náročný a že si to zazděli a nakonec ukopali výhru 3-2. Rapid útek Hrobníkovi z lopaty, abych tě jenom, Vojto, trošku upřesnil. Byla to remíza 2-2 a následná výhra na penalty. A Rapid ukázal, že má v sobě takovej ten vnitřní oheň, který já jsem v něm úplně neviděl v prvním zápase. A ani v tom předkole předtím, když tam to byla spíše formalita s těma Černohorcema. Musím Rapidu pogratulovat, protože jet do Skotska a muset tam něco uhrát a prohráváš 2-0 a ještě se z toho zvládneš oklepat. Jako já jsem ty góly viděl, to byly prostě jeden gól z rohu a jeden z přímáku, o 2 hlavičky do protipohybu brankáře. Jako nic, jako nebylo to žádný herní gala koncert, ale postup se určitě počítá. Tým, který jsme minule schodili, je dánský Brøndby, který prohrál na Islandu 3-0. Nicméně doma výhra 4-0 a ještě v 18. minutě šli do 10. Je to krásný úkaz toho, že ve fotbale nemá nikdo nic jistý a musíš vždycky makat až do posledního hvězdu. Ano, jak jste si mohli všimnout, já jsem velký fanoušek různých fotbalových klišé. To, co na nich miluji snad ze všeho nejvíc, je, že se na něčem zakládají. A opravdu tady v tom zápase vidí, že ty můžeš víct o 3 góly v celkovém součtu a můžeš hrát v početní převaze, ale nemusí ti to být absolutně k ničemu. Protože Brøndby se vybičovalo k výkonu, který já jsem od něj nečekal. Určitě ne. Takže to dokážou i v 10 lidech. To si myslím, že si zaslouží respekt. Ano, posíláme náš respekt do Kodaně. S kým se utká Brøndby? Brøndby se utká s francouzským Štrasburkem. A myslím si, že tenhle zápas Francouzi uhrajou. Co si myslíš ty? Jak asi můžeme vidět, tak v konferenční lize, respektive v playoff konferenční ligy, bude ještě hodně zápasů, řekněme, méně zajímavých týmů, ale tohle rozhodně není jeden z nich. Na tenhle zápas já se osobně velmi těším. Asi oba vidíme stejného favorita. Máš důvod si myslet, že se něco mimořádného stane? Jako Brøndby má podle mě větší zkušenosti s Evropou. S těžšíma zápasema. Ale myslím si, že Strasburg to urve. A zároveň cestovatelské okénko. Obě města jsou hezký. Jsou to dobrý výjezdy. Ano, rozhodně. Štrasburk je nádherný. A tým, který vlastní Todd Boehly, známý americký majitel londýnského Chelsea, kde už, jak vidíme, ta kooperace mezi oběma týmy poměrně výrazně funguje, tak si myslím, že to zvládne. I když v té Evropě toho tolik odehraného nemají, tak pořád si myslím, že to je kvalitativně daleko lepší tým. Myslím si, že rozhodne spíš nějaká celková kvalita než zkušenosti v tomto případě. Ještě než přejdeme k tomu nejpodstatnějšímu pro tebe, což je Sparta, bych zmínil skandinávské utkání, které jsme tady řešili, a bylo to Hammarby a Rosenborg Trondheim. A postupující je teda norský celek. Upřímně, oba jsme tady, myslím si, říkali, že Hammarby už si to uhlídá. A jak je vidno, tak Rosenborg zavelel do útoku a nutno smeknout, poněvadž ta pravděpodobnost toho, že se jim to povede, už nebyla tak velká a oni to přece jenom zvládli. A já už bych přešel k něčemu, na co od začátku toho lidí čekáš, a to je Sparta. Samozřejmě. Já se tě musím zeptat, viděl jsi ten zápas? Viděl jsem sestřih. Tentokrát zásadnější otázka než kdy jindy, protože pokud někdo viděl zápas, tak mu nemohly dojít kulisy. A pakliže máš takovýhle kulisy, tak dostaneš takovýhle fotbal. Nic víc se k tomu moc říct nedá. Sparta vítězí v Jerevanu 2-1 a postupuje do 4. předkola konferenční ligy. Zaplať pánbůh za ty dary.
a s výsledkem 4-1 z prvního utkání jeli svěřenci Briana Priského na Kavkaz v poměrně pohodlné pozici. Ale nemůžeme se tvářit, že to byl zápas, který byl jednoznačný pro Spartu. Protože Ararat nám opět ukázal, že to je tým plný velmi schopných individuálních kvalit. Portugalský trenér, jehož jméno už jsem bohužel zapomněl, přivedl do týmu spoustu šikovných hráčů, kteří hráli zejména druhou portugalskou ligu. A mohli jsme to vidět. Pokud šlo 1-1, tak kolikrát byli schopni se dostat a trošku i kombinovat. Ale celý ten zápas se prostě nes v takovém jako duchu přátelského utkání. Nebo první kolo Mall Cupu, když ti vylosujou polnou, tak přesně takhle to vypadá. Tam nebyla špetka, ne úplně profesionality, ale nebylo tam moc těch aspektů, který dělají profesionální fotbal profesionálním fotbalem. Když vidíš, když hráč Araratu kopne do míče a ten letí do lesa, tak já nevím, jak se vůbec může hrát evropský fotbal na takovémhle stadionu, byť jenom před kolo. Protože samozřejmě víme, že do ligové fáze by tenhle stadion ani neprošel, ale údajně se mělo hrát někde jinde. A víš, proč se tam nehrálo? Mělo se hrát na Národním stadionu v Jerevanu. Víš, proč se tam nehrálo? Netuším, proč se tam nehrálo. Nehrálo se tam, protože tam měla koncert Jennifer Lopez a byl pošlapaný trávník. Jo. Takže můžeme vidět, jak Arméni prioritizují svoje události. Jim přijede tady vyžila Portoričanka a je to pro ně větší událost, než když přijede hegemon středoevropské kopané, vítěz z 38 českých titulů. Dáme vás tady hraje 1500 lidí, tam byly 3 hřiště, hrálo se tady ten zápas, se hrál na prvním a na třetím se hrála nějaká arménská Hanspaulka, já nevím, celý ten zápas jsem si za prvý snažil neusnout a za druhý říkal, jak je tohleto kurva možný. V roce 84 bych to asi pochopil. V roce 2025 nejsem ochotný to chápat ani v sekundu. Co jsem viděl ten stadion, to je hrůza. To mi připomíná, já nevím co. Oni to myslím, že vydal eSport tu fotku toho stadionu a ptali se, co vám to připomíná, nebo kde se nacházíme. Já jsem psal v Drnovicích a pak jsem se podíval na ten stadion Drnovic, kde se hrála liga. Ano, ten vypadá ještě líp. Ten má aspoň tribuny z více stran, nejenom tu hlavní. Tohle je normálně stadion, na kterým jsem hrával já první A třídu. Pak jsem si říkal, to je vlastně docela dobrá otázka. Jak asi můžou vypadat takový, šatny na takovémhle stadionu? Nedej bože sprchy. Samozřejmě, myslím, že ty interiéry, pokud se na nich hrajou zápasy UEFA, musí mít nějaký standard, ale úplně bych tam asi nečekal Radisson Blu. A jak to vidíš s dalším finálním předkolem Sparty v konferenční lize? Sparta si v playoff konferenční ligy zahraje proti lotyšskému klubu FC Riga. Pokud myslíte na výjezd, tohle je určitě jedna z těch příjemnějších destinací. Nejsou to žádné Almaty nebo Jerevan. Pořád to není soupeř, který by se měl měřit se Spartou. Takhle prostě to arrogantně otevřeně řeknu. Samozřejmě Riga si zajistila účast de facto už v první zápase, kdy porazila Bejtar Jeruzalém 3-0. Ale když jsme viděli, jak v odvětě vedou Izraelci 2-0 v poločase, tak to bylo ještě hodně otevřený a hrozil výjezd do rumunské Piotěšti, kde Bejtar hraje v azylu svá evropská utkání. Nicméně se tak nestalo a Sparta si zahraje v Lotyšsku. A pokud to nezvládne, tak je to katastrofa. Tohle je na konferenční lize to hrozný, že jakmile ten zápas nezvládne, že je to obrovská katastrofa, protože všechny ty týmy jsou papírově úplně na jiný úrovni, než ty seš. A i sám trenér Araratu říkal, že Sparta je tým pro ligu mistrů, ne pro konferenční ligu. A já to taky tak vidím.
bohužel to, co se stalo loni, nás tam nepustilo, ani jsme si to nezasloužili. Jo. Já si myslím, že se to takhle skanul krásně. A přešel bych k poslední evropské soutěži, nebo v podstatě k jednomu zápasu. A to byl Super pohár. Ano, když je někdo 80 minut Matka Teresa a 10 minut Bonnie Blue, tak nějak můžeme popsat účinkování Tottenhamu v Hotspur v tomto zápase. Dlouho to vypadalo, že kohouti, slepice, co je to za zvíře? Je to kohout? Nebo je to slepice? Já nevím. Můžeš říct slepice, ti to... No, tak. Dlouho to vypadalo, že slepice ten zápas zvládnou, nicméně síla Paříže je neskutečná. Ousmane Dembélé, pokud nevyhraje zlatý míč, tak nechci říct, že jsem skončil s touhle soutěží, protože to už by se dalo říct xkrát, ale nejčerstvěji loni. Nicméně letos si to opravdu nikdo nezaslouží tolik jako Ousmane Dembélé. To už je 5. trofej pro tohle kluka letos, no respektive pro celou Paříž. A i ten příběh toho Barcelonou nechtěného psance, kolem kterého se postavil tým, jenž měl boty, které zahodil Mbappé. A vidíme nejenom, že obul, ale že v nich dokonce i rychlejš běhá. Tak tady jakákoliv další diskuze je naprosto bezpředmětná. A jestli mi tady někdo řekne Lamine Yamal, tak já stanu a odcházím. Protože samozřejmě ten kluk ten míč dostane, ale jako čím si ho letos zasloužil. Já nevím, mně ten argument toho, že Lamine Yamal by měl mít zlatý míč, nepřijde validní, protože když by ho někdo měl mít z Barcelony, tak je to prostě Rafinha, jo. No, kapitán, táhnul je, ty čísla měl taky skvělý, já si to taky myslím. Že jestli někdo z Barcelony, tak Rafinha, přesně tak. Co jsme viděli? Viděli jsme debut Lucase Chevaliera v bráně pařížských a s tím se nese trošku nepěkný odchod Gia Donnarumy z klubu. Viděli jsme to, že z Paříži je radno počítat i v této sezóně, protože rozhodně budou mít opět pouze ty nejvyšší ambice, než kvůli obhájit titul v Lize mistrů. A já si myslím, že na to klidně mají. Já bych tě možná poopravil. A Paříž, ano, ta jejich pauza letní oproti Tottenhamu nebyla nějak velká, bylo mistrovství světa klubu. Ale co jsem viděl, ten zápas, tak mi nepřišlo, že Paříž je na té úrovni, jaká byla minulou sezónu. A naopak mě překvapil Tottenham, jako jak hráli, tam fakt chyběla akorát koncovka a štěstíčko. Takhle, musíš brát celou tu sezónu jako nějaký proces, že někde začínáš a pak se ta liga nějak vyvíjí. A v případě Paříže, pokud vyhraješ ligu každý rok, tak ti většinou ta výkonnost prostě jde celou dobu nahoru. A graduje v tom momentě toho finále ligy mistrů. A pak je konec sezóny a celý ten graf začíná zase znova. Takže oni jsou teďka jakoby step one. I když prostě, já jsem viděl základní sestavu, jediná změna byl fakt ten Chevalier. Jako jinak Dembélé, Pacho, Doué, Vitinha, Mendes, Hakimi, Marquinhos, všichni zůstali, všichni jsou tam, jak byli, ale pořád, jako jsou po dovolených, jako tenhle zápas ani tak nikoho nezajímá, hrálo se to, ty vole, v Udine, na stadionu pro kolik, 15 000 lidí, tak ne, no, jako je to zápas Tottenham, pořád se porazil si Tottenham, který teda, jako ty penalty byly hodně zajímavý a mě hrozně baví sledovat Ousmana Dembélého v penaltových rozstřelech, to já jako miluju. Prostě ty jeho mind games, to je něco. Tak, ještě nějaký zápas tě zaujal? Tímhle jsme se to vystřídali a já bych přešel k přestupům. Jo, takže ty to chceš zakřičet. Tak jo. Já si myslím, že tímhle jsme se teda evropský kláně vystřídali a jsou na řadě... Přestupy! Jdeme na to! Tak jo, asi první velký přestup je Karabec do Lyonu, nebo hostování. Vzniká nám teda česká legie v Lyonu, nebo jak to máme chápat? Jak to máš chápat? Le Carabol commence. Tak to máš chápat. Adam Karabec se
nevrací do Hamburku, jak si Adam Karamec asi přál, ale bude následovat Pavla Šulce do francouzského Lyonu, kde podepsal jednoroční hostování s opcí na 3,5 milionu euro. Myslím si, že to už je definitivní s bohem pro Adama Karabce, protože to není opce, která by pro Lyon byla neaktivovatelná, jako se to jevilo pro Hamburg. Takže já si myslím, že to dělali hodně kvůli Pavlu Šulcovi. Že on to je takový jako trošku český klučina, i když v určitých věcech hodně extravagantní, ale když se podíváš, tak vždycky ty Češi jsou tak jako v těch týmech po párech. Jako byli Marek Suchý s Tomášem Vaslíkem v Bazile, jako byl Tomáš Souček s Vláďou Coufalem ve West Hamu, jako byl Hložek se Šikem v Leverkusenu, jako byl Hoffenheim teďka celé, jako ty Češi se vždycky tak jako spíš slušují do těch skupinek. A právě proto si myslím, že si vedení Lyonu řeklo, hele, přivedeme mu kluka, který je jakoby stejný národnosti, ale trošku víc světácký, což Adam Karamec bez pochyby je. Tím mu pomůžeš s tou jeho adaptací. Takže já si myslím, že je zatím i tohle. Krom toho, že Adam Karabec je fantastický fotbalista pro francouzskou ligu, jak dělaný i klidně víc než Pavel Šulc. Uvidíme, jestli dostane šanci, protože tak je důležitý si zmínit, že oni budou mezi sebou bojovat o post, pravděpodobně. Mně se Karabach hrozně líbil v Hamburku a já jsem měl docela zastánce i jako co se týče možného soupeření s Ložkem. Protože já jsem měl vždycky Karabce radši a myslel jsem, že on to dotáhne jednou dál. My všichni. A bylo nám to taky prezentovaný, že tohle je ten další Hložek, možná i větší než Hložek a v prvním zápase proti Karviní gól, ještě jako 16 nebo 17 leté, to ucho já si furt pamatuju. Jako můžeš být lepší hráč v 18 než ve 20. Prostě záleží na tom, jak se ti ty faktory sejdou, že ta kariéra toho fotbalisty není jenom tak, že ty začneš s overallem 60 a dostaneš se až na 87 jako ve FIFA. Prostě ty výkyvy jsou daleko větší. Záleží na formě, jak hraješ, v jakém systému hraješ, jestli tě trenér dává na pozici, na který ty se cítíš dobře. Je tam hrozných faktorů. A právě Karabec doplatil na to, že nejdřív se nedostal přes Bořka Dočkala, to je jako Bořek Dočkal je jedna z legend Sparty 21. století. To se nemá cenu ani o tom nějak diskutovat. Takže přes tu se nedostaneš. No a pak skončil Dočky tím finále na Slovácku. Myslel si, že teď už to Kara vezme do ruky. Ale přišel Brian Priske a ten první půl rok dával spíš Krištofa Daňka na tu jeho pozici, který přišel taky jako velký talent z Olomouce. Takže myslím, že u Priska nikdy úplně nezískal tu potřebnou důvěru pro to, aby se z něj fakt stal ten stabilní člen 11. Plus Adam Karabec je takový jako korunní princ Strahovské akademie, takový ten až periativně řešeno věčný talent. A jestli Brian Priske není úplně v něčem dobrý, tak je to práce s mladýma hráčema a práce s talentama. Takže i v tomhletom to mohlo trošku skřípat a tím, že odešel do Hamburku, už asi tak 2% Spartanů čekali, že by se mohl ještě někdy vrátit. Ale to spíš tak jako z přání, než z toho, že by zatím reálně něco bylo. Ale jo, jak říkáš, Karabec, uvidíme, jak to s ním dopadne a budeme mu držet palce. Přestup nebo teorie, kterou jsme se tu minulý týden zabývali, je Jack Grealish. A není to Tottenham, je to Everton. Everton, Jack Grealish, já nevím, mě to nebaví. Mě baví ten hráč, ale nebaví mě ten, jako, kam jde. Prostě Everton je pro mě jeden z těch víc nezáživných týmů v Anglii, jako největší vzruš kolem nich byly ty jejich bodový odpočty minulý rok. Tam bude hvězda. Moje to postaví kolem něj a jako může jim hodně pomoct. I tím, že
nějak úplně nedokázali zalepit díru po Richarlisonovi, když odešel do Tottenhamu, a Calvert-Lewin prostě nějak furt nenaplňuje to, co se od něj očekává, takže jako mě to dává smysl, ale vůbec mě to nebaví. Asi tak. Mě by spíš zajímalo, jestli se bude stěhovat. Nebo bude dojíždět do Liverpoolu. To asi bude dojíždět. Já si taky myslím, mně by přišlo, víš co, hledání bytu nebo domu, já bych se na to vystral a zůstal bych a dojížděl. Ale on nebude bydlet v Manchesteru, on bude bydlet v nějaký vesnici u Manchesteru, takže jestli potom bude dojíždět do Manchesteru nebo do Liverpoolu, není úplně jako rozdíl. Jako jestli bude jezdit 20 nebo 45 minut do práce. Každopádně myslím si, že se tam může prosadit. No. Jak jsem říkal minule, jak on cítí důvěru trenéra a má stabilní místo v sestavě, tak ten klub může být platný i jinde než na oslavách zisku trofejí. Takže uvidíme. Přejeme Jackovi hodně štěstí. Další přestup v Anglii a pro tebe by mohl být taky zajímavý, je Malik Tiaf. Finský stoper. A odchovanec Schalke. A co s ním? Přestoupil do Newcastlu. A zároveň důležitý procenta, který míří do Gelsenkirchenu. Jo. Co opravíte hajzly? Hajzly jsou v pohodě. Tak... Stadion je ty vole... Někdo, kdo vole hraje vole na Letný, tady bude nadávat na Veltins Arenu, což je vole 5hvězdičkový stadion. Tak... Jo, no, to je jediný, kde problém není, je stadion. Takže, ale určitě si myslím, že... Kolik to bude? 3 miliony euro, 4? Já si myslím 3 až 4, no. Což je hodně pro tým z druhé Bundesligy. To jsou 2 posily. To je zaplacení dluhu. Jasný. No, tak gratulujeme i do Gelsenkirchenu. Každopádně je tam přestup, respektive výměna. Já vím, že se ti do ní úplně asi nebude chtít, ale mě přijde zajímavá, takže ji tady řeknu a je mi tak nějak uprdele, co ty si o tom myslíš. A je to výměna na trase Chelsea-Lipsko, kdy vypadá to, že Chelsea došla trpělivost s Christopherem Nkunku a pokusí se jaksi spojit touhu se tohohle francouzského tvořivého hráče zbavit s tím, s jejich původním záměrem, a to bylo přivést Xaviho Simonse do Chelsea. A pokud se tato výměna uskuteční, tak je to jako trade kategorie FIFA ve skutečném životě. To bude asi největší přestup tohohle léta. I s Vircem, i s Frimpongem, i to, jestli se tohleto stane. Já to vidím hrozně vysoko, protože dost lidí to zapomíná, ale Kunku byl zpátky v Lipsku jako jeden z nejlepších francouzských hráčů, i s Mbappem. Takže to, že on byl pak zraněný a když jdeš útočník do Chelsea, tak tě tam vždycky skurvěj, tak tomu úplně nepomohlo, ale teďka to může v Lipsku znova roztočit. Já jednoznačně souhlasím a ono to Lipsko mu absolutně vyhovuje a má tam nějaký kult osobnosti. Na to nesmíme zapomenout. Kapitán. Jo. Takže kapitán, ale... Myslím, že byl kapitán. Já si myslím taky. Jsem skoro přesvědčený. Nicméně Xavi Simons, to je wonderkid už posledních 8 let, nebo 9 určitě. A není to jako u ostatních wonderkidů, opravdu se v dospělém fotbale zvládnou prosadit. A jeho přestup do Chelsea je další krok v jeho kariéře. Ale myslím, že v PSG teď budou hodně nešťastní, jak se ho zbavili de facto za babu. Máš tam ještě nějaký přestup? Můžeme se tady podívat na jeden přestup, který je z kategorie tak to má být. Protože jsme se tady bavili, v jaké situaci je pro hráče, ne že přípustné, my tady nejsme o to, aby jsme někomu říkali, kam má přestupovat, ale vhodné pro hráče se začít bavit se saudskými kluby o jejich angažmá. A jeden takový případ je francouzské křídlo z Bayernu Mnichov Kingsley Coman, který bude od nové sezóny hrát za Al Nassr. Jo, já souhlasím. Jediná smůla je, že mu Harry Kane pokazil tu jeho skvělou statistiku a uvidíme,
jestli na ní dokáže navázat na arabském poloostrově. Ale jo, shrnul si to hezky, peníze, už asi takhle, co by nabídnul Evropě. Hráč úžasný a takhle, ale pořád jako je tam ta možnost vydělat si. Proč Já ne? si myslím, že by pro jeho kariéru bylo hrozně super, kdyby on byl minulou sezónu součástí přestupu Olise z Crystal Palace do Bayernu. Kdyby tam byla nějaká takováhle výměna, v podstatě generační obměna pro Bayern, že ty hráči jsou typologicky hodně podobný a prostě jenom vyměníš za novější model a on by v Crystal Palace ještě byl hodně platný, to ti povím. A ještě předtím, než bychom teda začali s Premier League, která začíná tento víkend, bych zůstal u Crystal Palace, který vyhráli Community Shield. A i bez Kingsleyho Komana byli schopni vyhrát tuto tradiční předsezónní trofej a Liverpool překvapil nás všechny. Myslím, že možná i víc než Crystal Palace, protože může se stát, že Palace porazí Liverpool, ale že takovejhle tým i s těma přestupama, co dělal v létě, jdeš na první zápas a porazí tě tady 8. nejlepší tým v Londýně, nebo 8. ne, třeba 5. To asi nikdo nečekal. Pořád je to ještě takový jako předligový utkání, na kterým nemusíme dávat váhu. Až tak silnou. Nicméně pro Crystal Palace teda úžasný, protože je to další trofej, která tam se cení. A to se počítá, rozhodně. Ale jak říkal Vojta, o víkendu, možná už dnes, tam začíná Premier League. Je to dnes a ligu nám otevírá Liverpool zápasem s Bournemoutem. Tak to je jednoduchá třešenka slupnutí na rozjezd pro Liverpoolské. A Tím bych se nebyl tak jistý. On Bournemouth může překvapit. nemůže. To, co je zdobilo minulou sezónu, je úplně pryč. Ta jejich obrana. Hüsen pryč, Kerkeš pryč, ten Barney, ten je jaký pryč, brankář pryč. Jako Bournemouth, ten výprodej v Bournemouthu může mít hodně znatelný následky pro ten tým. A viděli jsme, jak Liverpool posílil. To je přestupový okno, který je de facto transformační z hlediska celého toho týmu. Jsou tam ještě nějaká další zajímavá utkání v prvním kole, Vojto? Mně to právě nepřijde. Mně přijde to první kolo, že je takový slabší. A měl jsem i problém skládat sestavu do fantasy, protože jsem ji několikrát měnil. A nejzajímavější zápas mi přijde mezi Arsenalem a United. No, nic se neděje v prvním kole, to jsou takový zývačky všechno. No, ale Arsenal United. Jo, a možná Wolves s Manchesterem City. Hele, Arsenal United asi jenom lehce. Hraje se v Londýně, že jo? Hraje se v Manchesteru. Hraje se v Manchesteru, tak. To nic nemění, Arsenal vyhraje. Jo. Gyökeres, doufejme, hat-trick. K United já jsem se tady vyjadřoval už víckrát, týmu je něco hodně špatně. Nevidím. A ty stébla, kterých se chytají fanoušci United, já tam prostě nevidím. Nebo jsou prostě tenký a je to zase nějaký něco si budeme nalhávat, aby nám to léto utíkalo tak nějak příjemně. No, samozřejmě zase nejvíc utratili na přestupovém trhu. Víc než Liverpool. Prostě příchodem Šeškam, Beuma a Kuni. Prostě 3 hráči, 230 mega. Jako na tým, který byl 14. slušný. Začínají nám další ligy, a to je francouzská Ligue 1. Říkám to dobře? Ligue 1, velmi správně. A španělská La Liga. Tak, Španělsko nebo Francie? Co dáme první? Já nevím, nad čím se zastavit, protože ve Francii jsou podle mě karty jednoznačně daný. Francouzský fotbal teď začíná být zajímavější tím, kdo hraje v Lyonu. Pro nás jako pro Čechy. Ale pořád. Titul PSG podle mě není o čem. Zajímavý bude Monako,
kde už Paul Pogba. Zajímavých bude víc týmů, protože i Marseille výrazně posílila, i Lyon. No, Lyon se spíš tak nějak jako zachránil. A Lille přivedlo Oliviera Girouda, takže určitě budou chtít být taky vysoko. Určitě se letos bude ve Francii na co koukat, ale upřímně si řekněme, že nás asi bude víc zajímat španělská liga. Protože je to nejlepší liga na světě za mě a to svoje kouzlo nám začne přinášet opět ode dneška, kdy Girona s Láďou Krejčím od 19 hodin hostí Rayo Vallecano. Takže zajímavý zápas. A jinak z velké trojky poměrně jednoduché rozjezdy. Real hostí Osasunu a Atletico jede do Barcelony, ale hraje proti Espanyolu. Samotná Barcelona letí na Malorku a tam to nikdy není jednoduchý. Ten tým je nepříjemný, to jsou takový ty, já nevím, jakomu bych ho připodobnil. Dřív tak hrával Zlín, nebo i Ostrava dřív. Prostě tam jedeš, oni tě pokopou, nebo Bohemka tak hraje posledních 50 let, jako takový ten hnusnej silový fotbal, kdy tě to bolí a na základě toho oni pak můžou někde sebrat nějaký ten bodík i těm silným soupeřům. Takže jasný kříž hnedka v prvním kole a Barcelona ztrácí, Real si proto jde, vítězíme, není o čem, jsme nejlepší, Los Blancos. Já souhlasím s tvrzení. Jsem zvědavý na Xabiho Alonza a akorát jediným, kde mám výhrady, je tvrzení, že to je nejlepší liga. Protože kvalitou Premier League plný válec. Co se týče fotbalové kultury, máme Německo, takže tenhle názor si u mě neobhájíš. Tohle je ta fotbalová, to je protože ty jsi takový ten fotbalový pragmatik. Tohle je pro lidi z duší, pro básníky, pro lidi, kteří se chtějí u fotbalu bavit a ne nad ním bdít. To je jako nemá smysl debatovat, jako jestli je lepší pivo nebo víno. Prostě každý je dobrý v něčem a špatný v něčem jiným, ale prostě v obojí je. A mě ta španělská liga prostě baví, já na ní koukám celý svůj život. Já jsem odkojenej první generací madridista s prostě Rivaldovou Barcelonou a blonďatým Santiagem Canizaresem v bráně Valencie. Já tu soutěž miluju. A jsem strašně rád, že se dostává z nějakého svého úpadku, který nastal odchodem Messiho, nejdřív odchodem Ronalda, pak odchodem Messiho a i odchodem Sergia Ramose, prostě těch 2010s celebrities, ty soutěže už jsou pryč, ale nastupuje nová generace, jiná, rychlejší, silnější, blonďatější. Máme tady Lamina Jamala, máme tady Juda Bellinghama, Kyliana Mbappého, Pedri, Gavi, David Hansko. Ta liga je plná hvězd, takže v tomhle to mě to baví. Jako samozřejmě ta kvalita je daleko víc soustředěná do míň klubů, než je tomu třeba v Anglii, ale ten příběh, ta báseň, jako španělská liga je prostě o duši fotbalu. Já bych teda od duši fotbalu přešel pro mě a myslím si, že doufám většinu lidí i zajímavější fotbalovou zemi, a to je Německo, kde nám pokračovala druhá Bundesliga. Schalke prohrál v Kaiserslautern, o čem jsme se bavili, že to je zápas, který se vyplatí sledovat. Co se týče kulturou, skvělý, co se týče zápasu, bída. U čeho bych se zastavil, že nováček soutěže, nebo navrátil soutěže, Arménia vede ligu. Porazili Kiel, který spadnul do druhé Bundesligy. A jako moje favoriti zatím hrajou pěknou tušku. Schalke taky. No, to šoku. Nicméně čeká nás pauza. Hraje se až příští týden. Myslím si, že druhý kolo nic zajímavého nepřineslo. Jediná zajímavost, která se stala, je, že máme nového nejmladšího debutanta v historii druhé Bundesligy. A je to hráč Herty Kenneth Eichhorn. 16 let, 14 dní, neuvěřitelný.
A zvlášť ještě debutovat na stadionu v Berlíně. Já si myslím, že to je výrazně těžší, než debutovat někde jinde. Jako musíme si vzpomenout na to, jak stadion, nebo olympijský stadion v Berlíně je velký. Jo. A v 16 letech jít a debutovat. Jako, kde to je těžší? Ano, Jesse Owens taky debutoval na stadionu v Berlíně a vyhrál tam 4 zlata na olympijských hrách. Každopádně vím, o čem mluvíš. V 16, já jsem na tom stadionu byl a úplně tě tam mrazí, i když se tam nic nehraje. Jako ta debata, jestli by se tam mělo hrát, nebo to spíš mělo sloužit jako tak muzeum, je za mě na stole. Jako podobně máš stadion v Norimberku a taky na něm nehrajou. Těžko, to je trošku jináčí téma, každopádně je to hráč, který se zabuduje do prvního týmu Herty, nebo dostal šanci spíš, tak si to pojď zkusit a budeš někam na hostování. Já si myslím, že bude dostávat příležitost a bude dostávat šance. Přece jenom je mu 16 a myslím si, že nejlepší pro něj bude nabírat zkušenosti právě v Hertě. Rozumím. Tak, ještě něco k druhý Bundeslize? Já bych asi přešel k naší lize. A to je Česká liga. A opět, co musím zmínit, je Bohemians a její koncovka. Jak je to možný? Jak je to možný? Tam chybí fotbalová kvalita. A fotbalová kvalita v zakončení je něco, co my jsme tady řešili už snad v prvním díle. Vidíme, že s tím mají problémy týmy napříč ligou. Zejména v evropských pohárech. Jako Slavia loni proti Lille, Plzeň proti Rangers, Baník kdykoliv. Všichni s tím mají problémy, ale nikdo nezvedne telefon a nezavolá Davidovi Lafatovi, který to trefil odevšať. Hele, Davide, máme problém, podívej se na něj, na debila, je to úplný kopito. Přijď k nám, prosím tě, trénovat, trošku mu říct, jako kde má stát, jak si má odskočit, jak má mířit, jaký má být záklon, aby tyhle ty šance se dávaly. Pak vidíš, ten střed s realitou je pro Českou ligu nejvíc v tom, že dostáváme góly ze šancí, ze kterých my bychom ten gól sami nikdy nedali. A to tě potom sráží a prodává ti zápasy. A viděl jsi to třeba, já vím, že to je extrémní příklad extrémních příkladů, ale když hrála Sparta na City, tak to prostě vidíš. Ten Haaland to trefí, on má patu u ucha a trefí to. To už je zase ten druhý, jakože si tam spadne úplně všechno. Ale když se tam dostali, když Birmančevič tam utek, tak prostě golman si leh na zem a sebral si to. Nebo doprostřed brány. Jako kolik střel já jsem viděl i včera, že šlo doprostřed brány. To prostě máš, vole, nakouřit, vole, po zemi k tyči. Nebo nahoru. Jako je to problém. A je to problém pro všechny týmy. Bohemka teďka má ten spotlight, protože se jí to stalo 2x za 3 kola. U 2 hráčů. Jako, kdyby to byl po druhý drchal, tak ten frajer, jako ti říkám, že končí kariéru. A nevím, no, Jusuf tohle vždycky proměňoval, nevím, co s ním je. S Bráškou. A stojí to Bohemku body. Tady ještě jako důležitý zmínit ta červená, která proběhla, já nevím, to... Ano, ta červená započala něco, o čem já jsem tady chtěl mluvit, v souvislosti s Českou ligou a asi jste viděli všichni tu situaci. Siniavský jde do souboje, je faulovaný, ale rozhodčí to otočí a dává Siniavskýmu žlutou a protože druhá Siniavský jde ven. VAR se k tomu nemůže vyjádřit, protože je to druhá žlutá, ale už víme, že předseda Světové unie rozhodčích Kolína chce, aby VAR zhodnocoval i druhý žlutý. Za mě skvělý krok dopředu. Nicméně Bohemka v souvislosti na to o několik dní později podá oficiální protest na komisi rozhodčích. A není první. Za 4 kola těch týmů už je asi 6, který si vybrali ten způsob protestu. A právě Bohemka je snad první případ, kdy je ten protest naprosto obhajitelný a naprosto správně odeslaný. Jako zápas Olomouc proti Spartě, jako Olomouc podává protest, protože dostal žlutou, že tam řvali hráči po sobě se Ševinským. Dostal žlutou a protože byla druhá, tak šel ven. První dostal za to,
že když doběh míč za čáru a Sparta měla házet out, tak on ho kop do reklam, aby se odrazil do hřiště. Za to dostal první žlutou a za tohle dostal druhou. Takže asi problém nebude u rozhodčího, ale v tom, že ten hráč je úplně vypatlaný. Mně se to nelíbí. Prostě vůbec se mi to nelíbí, aby týmy podávaly oficiální stížnosti, když rozhodčí otočí roh. Jako můžeme si o práci rozhodčích myslet každý svoje, tak pojďme vzdělávat rozhodčí. Ale ne, že na to půjdeme touhletou cestou, která je z prdele vytažená, jako za mě. Já nevím, já si myslím, že ten VAR se hlavně potřebuje předělat. Ty pravidla, kdy můžeme použít VAR, kdy ho nemůžeme použít a má to pomáhat a ne prostě dělat tohle. Jo, protože pak máš situaci, kterou ti VAR může přezkoumat, tady máš situaci, která prostě nemůže. A to je přesně, jak jsem říkal. Kdyby se mohla přezkoumovat i druhá žlutá karta, která má ve finále stejný efekt jako přímá červená, prostě jdeš ven, tak se ten systém zase zlepší. No, každopádně Sparta si v České lize poradila se Sigmou Olomouc v zápase, který jsme tady už trošku rozebrali. Zápas hodně ovlivněný červenou kartou Koutného, který zahrál rukou mimo pokutové území. A zase, rozhodčí by písknul útočný faul Birmančeviče. Až ho k tomu zavolá video a řekne mu, že hrál rukou venku. No. Každopádně jinak měla Sparta zápas poměrně pod kontrolou, i když ten výsledek byl poměrně štíhlý. Rahmány je fantastický a chytnul na začátku sezónu neskutečnou formu a konečně vidíme, co z něj může být, když se s ním správně pracuje a když už se mu dá důvěra a když se mu dá minutáž. Takže za to jsem rozhodně rád. A Sparta jede příští kolo do Liberce a já nečekám jednoduchý zápas. I když Liberec, tam si to sedá už skoro rok. okay. Tak uvidíme, co další kolo šance ligy přinese. Fotbal se samozřejmě hraje i v Norsku. Nejzajímavější zápas minulého kola bylo derby mezi Tromsem, které hrálo venku, Bodo. Zápas skončil 1-1 a Bodo dal gól z penalty. Remíza mi přijde zasloužená, ale oba týmy mohly brát výhru. A co k tomu víc říct? Nic zajímavějšího se tam podle mě nedělo. A následující kolo, které je 18., taky nepřinese nic zajímavého. Je to slast být fanouškem norské ligy. Spousta nezajímavých věcí. V neděli nás čeká utkání v Tromsu proti Branu Bergen, který už jsme tady zmiňovali. Tak vidíš, to budeš mít zajímavý až na půdu. Tak, ještě tvoje liga? Přešel bych k tvojí lize. Moje liga. V mojí rakouské lize se toho událo poměrně dost, ale největší pozornost si určitě zasloužil zápas, který se odehrál předevčírem. Bylo to přátelské utkání mezi v současné době vedoucím týmem rakouské ligy VSG Tyrol, který na svém Tivoli Stadium v Innsbrucku přivítal, a teď se Vojto podrž, Real Madrid. Ano, Real Madrid si v týdnu zajel na utkání do Innsbrucku. Bylo to utkání velmi divácky žádané. Já nadávám jako vzteklej, že jednou je Real Madrid v Rakousku a musí to být zrovna někde, kde už to Vídeňáci ani moc jako Rakousko nepovažují. Real zvítězil poměrně přesvědčivě, 4-0 a ukázal, že je na ligu velmi připraven, ale jak jsem říkal, Tyrol momentálně vede rakouskou ligu, což se po 3 zápasech určitě nečekalo. Víme, že v příštím zápase ho čeká výjezd do Grácu, kde se ale utká s slabším, s Grácer AK. I tam může samozřejmě udělat body. Když už mluvíme o Grácu, já bych se rád zastavil u druhého týmu z tohoto studentského města. A to je Sturm, který o víkendu doma prohrál s Rapidem Vídeň. Byl výsledek, se kterým se určitě nepočítalo a do jisté míry tady zboural rakouský internet, protože, jak jsem říkal, Sturm si jede na své dominantní vlně a Rapid je spíš tým v nějaký přestavbě a hledání sebe sama i s novým trenérem, ale tohle je výsledek, který může vlít hodně krve do žil, protože porazit Sturm ještě u nich s tím jejich kotlem není nic jednoduchého. Nějaké zajímavé utkání, které by bylo důležité zmínit? Zajímavé utkání. Tento víkend
Úplně ne. Jak jsem říkal, Tyrol hraje s Grazer AK, partnerský klub Viktorie Plzeň Hartberg hostí Red Bull Salzburg. Jako nejzajímavější já tady asi vidím Las Linz proti Austrii Vídeň. Nicméně týden na to nás čeká určitě zajímavé utkání, kdy průběžně první tým Tyrol přijede na půl úřadujícího mistra Sturmu Graz, takže se rozhodne, který tým je rakouský Nummer 1. A myslím si, že Graz půjde do vedení v tabulce a už tam nikoho moc nepustí. Tak já si myslím, že bychom se pod Rakouska mohli přesunout k těm sousedům, a to je Švédsko. Mm-hmm. A už jsme zmiňovali teda Mjällby, který porazil Malmö. Za zmínku taky stojí takové polo-stockholmské derby, kde Ike Solna remizoval s Djurgårdenem 0-0 ve Strawberry aréně, kde jsme spolu byli. Nádherný stadion, přesně tak. A v dalším kole měl by hostí Djurgården. Ike Solna hraje v Göteborgu, což je teda také zajímavé utkání. Göteborg, druhé největší město Švédska. Solna, takový předměstí Stockholmu. Ty jsi někdo, kdo se mnou ve Stockholmu byl? To sedí. Tady se naskládá otázka, je Stockholm jedna z nejlepších destinací pro sportovního fanouška? Protože máme tam skvělý fotbal, máme tam hokej, město je krásný, kultura, a pak nás tady čeká třeba 23. kolo, kde máme dvojité stockholmské derby. Takhle, můžu ti to rozporovat jak z hlediska kvality, tak z hlediska kvantity. Protože samozřejmě, pokud je někdo, koho zajímá fotbal i hokej, tak Stockholm je fantastická adresa. Ale myslím, že je v Česku hodně přeceněný to, kolik lidí hokej doopravdy zajímá. Není moc zemí, která by byla tak moc na fotbal i hokej, jako je Česko a Švédsko. Že vidíš, že Finsko je spíš na hokej, a Kanada je spíš na hokej, a Německo je spíš na fotbal. Jako nikdy to není ten zájem fakt jako rozdělený vejpůl. A Švédsko mi taky přijde jako spíš hokejová země. Ale... No je to v podstatě jako srovnání s Čechama je dobrá definice. Ale když dáš do té roviny jenom ten počet klubů ve Stockholmu, jak jsi říkal, tak já můžu přijít a takhle ti dát na stůl kartu s nápisem Londýn, nebo Istanbul, nebo no to je vlastně všechno, de facto. Dobře, ale... Můžeš mít víc kvalitních klubů na jedné adrese, ale tam ti zase chybí ten další sport. Londýn prostě to je centrum veškerého sportu. Velká Británie. Kolik sportů vzniklo tam. I fotbal, i motosporty, rugby, kriket, šipky. Prostě tam máš taky daleko větší fokus sportu. Ne ten hokej už tolik, ale taky mistři světa z 30. let, Britové v hokeji. Jo, to je sice všechno pravda, ale kromě Crystal Palace, ty tam chodíš na balet. Fanoušci tam nejsou. Švédská fotbalová kultura je silná. Dobře, tak ten Istanbul. Hokej. Taky se tam hraje hokej. Turci jsou, myslím, ve třetí té skupině. Ale jo, já vím, co myslíš, no. Ten sportovní život je tam skvělý. Tak to pak můžeme dát Prahu. Máš 2 silný fotbalový kluby, 1 silný hokejový klub, prostě taky se tam fandí, jsou konkurenceschopní v Evropě. Jako jestli ti jde o tohle, tak a když bude hrát AIK se Spartou, tak kdo vyhraje? Praha nemá moře. Ty vole, Stockholm jo, ale vykoupat se v něm taky nedá, takže... Dá. No. Je to zajímavé město. Na to sportovní vyžití je Stockholm fakt super, to ti musím dát za pravdu, ale neříkal bych, že je úplně nejlepší, protože ti tady můžu argumentovat městama, který mají buď víc sportovního vyžití, nebo městama, který mají víc kvalitních fotbalových klubů, ale pro mě ta kvalita není úplně tak v té rozmanitosti, ale spíš v tom soustředění té pozornosti, toho vyžití, toho času, té energie, té lásky na ten jeden klub, jak jsme tady řešili minule. To je Marseille, to je Bilbao, to je Milan, který zvládá 2 kluby úplně skvěle pokrejt. To je Split, Záhřeb,
Bělehrad taky zvládá 2 kluby, když v poslední době ty nůžky spíš rozevírají. V tomhle já vidím kvalitu, že prostě fakt ten klub je natolik silný, že dokáže celé to město pojmout a každý fanoušek si přijde na svý, ale ne tím, že si může vybrat, ale tím, co on dostane, je pro něj to dostačující, že už nemá potřebu hledat vyžití někde jinde. Myslím si, že co se týče destinace pro mimo stockholmské lidi, potažmo cestovatele, tak jako sportovně je to nejlepší destinace na plnou čáru. Jo, já jsem byl minulý listopad, víkend ve Stockholmu, než jsem letěl na sever. Pátek večer hokej, sobota Hammarby hrál s Malmö a to 23. kolo, jestli někdo přemýšlel nad návštěvou Stockholmu, asi není lepší čas. OK, tak tady máte pozvánku od Vojty a určitě dejte na jeho cestovatelské tipy. Mně se to nejednou osvědčilo. Já osobně bych strašně rád letěl, nicméně ceny letenek jsou docela vysoký. A 5,5 tisíce, to se mi nechce dávat. Rozumím. Tak, ještě něco tě tíží na srdíčku? Já bych od Švédska přešel k zajímavostem a to je informace, že Gareth Bale nahrazuje Ferdinanda ve studiu TNT Sports. Sleduješ TNT Sports? Ani ne, upřímně. To není ten kanál, jak je tam Richards a Andrea Gallagher. To je CBC. Aha. CBS. No, to já sleduju, ale TNT moc ne. Já nevím, mně se Bale strašně krásně poslouchá. Jo. Super přehled a rozhodně ho mám radši než právě Ferdinanda. Jo. A u Velšanů to není úplně obvyklý, že by byl jejich jazyk příjemný na poslech, ale já nevím, no, já když slyším Bale, tak se mi, ne že otevírá kudla v kapse, ale tak nějak se mi z kancelářský sponky ta jedna strana tak jako otáčí. Jenom tak jako mírná kudlička v kapsičce se mi otevírá, protože ten jeho odchod byl opravdu nedůstojný a nehezký. A když fotbalista v důchodu, tak co můžeš dělat? Můžeš hrát golf, nebo můžeš dělat poradce ve studiu. No. Bale hrál golf už ještě když byl fotbalista, takže přestoupil rovnou do toho studia. Super, přejeme hodně štěstí, Bale. Tak na mě nasrat na závěr. A s touhle bombou pro tento díl končíme. Je to přesně tak. Takže dámy a pánové, tohle bylo co? Jiná liga. Jsme moc rádi, že nás sledujete, děkujeme za jakoukoliv podporu, pochopitelně budeme moc rádi, když nás budete sdílet, lajkovat, komentovat a nesouhlasit s námi, i to je samozřejmě vítané. Dnes se s vámi loučí Abdul, ahoj, a loučí se i Vojta. Čau, čau.